Dneska udělám něco, za co mě Češi asi sežerou. Vezmu Plzeň a smíchám ji s Braníkem. Otázkou je, zabiju legendu, anebo vznikne něco zajímavého? Uvidíte v dnešním videu. Začneme zlehka méně riskantně. Zpočátku nalijeme půl litr v poměru 70:30 ve prospěch Plzně a uvidíme, jak to bude šmakovat. A teď braňajze. Tak a samozřejmě teďka pečlivě zamíchat. Ach jo, pivaři, co se na to budou dívat, mě asi fakt zabijou. Tak a teď už jenom popřát na zdraví a mě asi hodně štěstí. Musím říct, že první pocit je, že to není vůbec špatný. Pořád je tam těch 70% té Plzně, takže dominantní chuť má určitě ta Plzeň. Asi ta Plzeň je tak kvalitní, že dokáže přebít opravdu i těch 30% toho Braníku. Na začátku hraje prim ta Plzeň a na konci zase Braník, kdy tam je cítit takovej ten nepříjemný laciný ocas. Jsem zvědavý na ten poměr, až se vyrovná, až to bude 50:50, ale věřím, že už to asi tak moc dobrý nebude, protože fanoušek Braníku úplně nejsem. Teď půjde víc do tuhýho. Poměr 50:50. Tak tohle mě hodně překvapilo. Čekal jsem, že díky tomu poměru to bude ještě horší než ta první zkouška 70:30. Jak kdyby něco málo z té jako negativní chutě z té Plzně, nevím, taková ta zvláštní hořkost, která třeba už je pak výraznější, když pijete nějaký druhý, třetí pivo, tak to cítíte víc. Tak jako kdyby ten Braník to tak trošku snížil a vlastně ta chuť je taková jako vyrovnanější, takže za mě velký překvapení, že to chutná vlastně líp než ten předchozí poměr 70:30. Takže ochutnávku 50:50 mám za sebou a musím se přiznat, trošku jsem se obával toho, že mi třeba po tady těch poměrech prvních nebude úplně nejlíp na břicho, ale musím říct, že mi je dobře. Naopak mi ten poměr vylepšil tu chuť a těším se, jak bude vypadat poměr 70:30 ve prospěch Braníku, tak jdeme na to. Tak a nyní jdou tlustý do tenkej. Teď už se musím přiznat, že zase tak moc dobrý to není. Teď už bych si teda radši dal opravdu čistou Plzeň. Teď už opravdu je cítit taková ta lacinost. Je to něco jako, když jste na dovolený, dám ku příkladu třeba Egypt, kdy si dáte první pivo, říkáte si, jo, jakž tak, dobrý. A pak s dalším chápete čím dál tím víc, že to není úplně ono. Ta hořkost ustoupila, takže teď ta hořkost už není tak příjemná, takže ten požitek jako té chuti není tak vyrovnaný a není to úplně ono, jaký bych si to představoval. Není to pivo, který by se nedalo pít. V tom Egyptě ty piva all inclusive jsou povětšinou stále horší, než je tenhle ten poměr 70:30. Jo. Takže za mě je to pitelný. Není to zase až tak moc špatný, nicméně tohle už je poměr, který by pro mě jako zážitek při pití piva rozhodně nebyl. No, není to úplně vončo. No, už mi to moc nešmakuje. Musím říct, že už mám tady z těch recenzí, jak jdou rychle za sebou, trošku těžký pivo. Břicho.
Není to dobrý, není to dobrý. Je třeba si trošku zlepšit chuť, takže moje nejoblíbenější sviany, 11 svianský más, jsou tady. Yes, tomu říkám pivo. Tohle ne. Tak a to bude pro dnešní video vše. Já vám děkuji, jestli jste se dokoukali až sem a schválně napište mi vy do komentářů, jaký je vaše nejoblíbenější pivo. A vidíme se u dalšího videa. Čus.